To je nějaký hnusný bodlák a on mě chud píká. To je jako někdo jiný. To je Ale Zuzka zjistila, že nemáme spěchat, že prostě jako pojedem, tak pojedem. Že až pojedem, tak pojedem, že nemáme spěchat, že říkala, že to pojedeme. Lukáši, hned vypadni od té vody. Jo, jako, že pak už je to jenom pak jeden. Kouky, jaký nám dal překvapení. Nebudeš ve vodě. Nebo to je překvapení? Ne.